jde, vy jako velká postava neustále říkáte a také samozřejmě to vidět, že se snažíte Kladno dostat dál. Jsou tyhle zápasy pro vás o to milejší, když je sám dokážete rozhodnout? Tak nejenom já, ale všichni se snažíme dostat Kladno do extraligy. To není o jednom hráči, to je o celé organizaci, o celém městě a o sponzorech a o podpoře fanoušků a o všech okolo. A my jsme vlastně takový ty, který by tomu měli dát tu dráhu na ledě. Vy jste majitel klubu, zahradní hráč, de facto i koučujete ostatní hráče na střídačce. Řídíte si střídání, kolik sil vás tohle stojí? Tak my nejsme bohatý klub, takže se snažíme ušetřit peníze, takže jeden člověk musí dělat víc práci najednou, takže úplně v klidu. My máme víc takových lidí. Pět výhra v řadě, je teď Kladno v těch správných kolejích, vidíte to tam? No tak samozřejmě pět výher je dobrých, ale my dobře víme, že máme 15 bodů a potřebujeme minimálně 21, takže dvě vítězství nám scházejí. Aspoň si to myslím, jako takhle to bylo řečeno před začátkem té soutěže, takže nesmíme se na to koukat, že to je rozhodlý. Vůbec to není rozhodlý, jo. To se může stát cokoliv, jako jsme vyhráli teďkon 5, můžeme v klidu prohrát 5. Jo. Takže my jdeme s pokorou dát do dalších bojů a věřím, že diváci nás podpoří v nedělním zápase proti Pardubicím, protože to bude, já vždycky říkám, tenhle ten zápas je nejdůležitější, ale my vždycky, když vyhrajeme, tak ten další je ještě důležitější než ten předtím. Já se možná zapojím, jak bude teďka důležitý udržet trošku kluky na úzdě, protože ten náskok je teď komfortní, ale přitom pořád je hodně budu ve hře. Tak já už jsem tady na tu otázku odpovídal jako předtím. My dobře víme, kolik potřebujeme bodů a pokud si na ty vítězný notě, tak by si se měl snažit hrát pořád naplno a každý zápas, jo, takže my nic určitě nepoceníme. Jo. To, že se prohraje, se stane určitě. Dneska to bylo taky namáhle o jeden gól. A myslel jsem si, že mám daleko víc sil první třetině a nevyužili jsme toho, pak najednou komu to začal šlapat, i bylo vidět, že jim jde o všechno a my najednou jsme ztráceli půdu pod náma, díky bohu, že prostě jsme to vyhráli. A jinak při tom druhém gólu tvým vítězným, my jsme se cítili jako v Pittsburghu v roce 93, jak se cítil ty? Tak snažil jsem se připomenout mladým lidem, jak jsem to dělal před 20 lety. No, to jsem chtěl navázat, že to vypadalo, jak kdyby to bylo 20. Tak určitě ne, tak to jenom pro ty kritiky, aby viděli, jak se to dělalo před 20 lety, samozřejmě to nemůžu dělat teď, na to člověk nemá. A každý zápas je jiný, samozřejmě někdy se cítím líp, někdy se cítím hůř, dneska jsem se cítil docela dobře na rozdíl od Pardubic, kde jsem se hodně trápil a díky bohu, že čtvrtá léhna prostě to vzala na sebe v Pardubici. Dneska právě i si střílel, byl si hrozně vidět na tom ledě, i kromě těch dvou gólů, spousta situací, že šlo vidět, že opravdu seš ve svým. Tak mě hlavně mrzela ta šance, co jsem měl v poslední minutě, jo, vydal na 3-1, tak jsme se nemuseli trápit až do konce, jo. Nechápu, jak jsem to mohl vůbec netrefit, tu prázdnou bránu, jo, takže, ale nevadí. No. Jaké pocity z toho týmu? Pět vítězství, opravdu kluci už to tady zmínili, jste hodně blízko, pokud se udržíte v téhle lajně, tak... Blízko neznamená vůbec nic, my to moc dobře víme a minulý rok jsme taky vedli jednu dobu baráž a nakonec jsme se tam nedostali, takže blízko neznamená vůbec nic a musíme bojovat do konce, do posledního zápasu. Ale pocit z toho týmu určitě... Samozřejmě to lepší, než kdyby jsme měli dva body, to určitě. Jo. Takový ten moment, na který si čekal, proč vlastně seš tady a pomáháš Kladnu? To určitě ne. Já už jsem se zmiňoval, někdy se cítím líp, někdy se cítím hůř. Ono taky záleží, jaký je hřiště. Mě to tady docela vyhovuje, protože tady menší hřiště. Doma máme malé hřiště jako hřiště v NHL. V Pardubicích bylo velké hřiště, tam se vyloženě trápím. Jo. Takže každý prostředí, každý mančaf, každý hřiště je jiný a i pro mě to, i mě to ovlivňuje. Tak já jsem si nic neříkal, tak to vyplnulo z té situace, tak najednou jsem tam měl prostor a to menší hřiště mi vyhovuje daleko víc než to větší. Ono taky ze 115, 120 kilama, ono se těžko můžeš bruslit s těma 70 kilama. Myslím, že super samozřejmě trošku jako po tobě šli, nebo jako férově myslím, ale a jako, že to vůbec bylo, ne. Ostřovalo. Mě to vyhovuje, jako na druhou stranu, já jsem docela rád, než kdyby jsem s ním musel bruslit, já radši budu mít osobní sobě. Všiml jsi tam transparentu, fanoušku, tam si řekli dokladná do tebe. Ne, nevšiml se, já nečtu transparenty. Ani noviny vaše nečtu. A tady na ten gol třeba podíváš se někdy z radostí, nebo uděláš si to radost ještě, když se podíváš na záznam přeci? Ani na televize nekoukám, ani internet nesleduju, takže jsem úplně mimo svět. No, děkujeme, díky.